Jedním z mýtů, který je spojován s Bílou horou a následným obdobím, je, že české země se po roce 1620 dostaly do vleklé hospodářské krize a obchod, zejména ten zahraniční, dostal útlumu až úpadku. Je nespochybnitelné, že válečné útrapy hluboce zasáhly do struktury populace českých zemí a demografové odhadují, že byť nerovnoměrně došlo dokonce k úbytku obyvatel mezi 15 a 35%. Tím samozřejmě byl ovlivněn místní lokální obchod, kdy klesla poptávka po řemeslných výrobcích. Podíváme-li se však na situaci zahraničního obchodu, tam se nám situace jeví zcela odlišně a jinak. Zahraniční obchod v době rudolfinské zažíval velký rozkvět, kdy se do Prahy přestěhovala řada kupců, kteří byli schopni zajistit velmi luxusní zboží. Jak se tato situace změnila po roce 1620? Změnila-li se vůbec? Jednak zde došlo k výměně nebo proměně generační. To nijak nesouvislo s Bílou horou. Několik velkoobchodníků, kteří v posledních 30 letech udávali tón obchodu, prostě zemřeli. To, co však s Bílou horou již souviselo velmi úzce, bylo, že někteří z významných velkoobchodníků, kteří do té doby drželi velkou část zahraničního obchodu, byli nuceni pro víru ze země odejít. Tu příležitost využila nová generace obchodníků a v tomto tedy žádná změna neproběhla. To, co však bylo nové, byly nové příležitosti, které vytvořila přímo válka. Byla to potřeba uživit, vyzbrojit, ošatit početné císařské vojsko. Jedním z velkoobchodníků, který se do podnikání tohoto typu s velkou vervou pustil, byl nizozemský přestěhovalec Hans de Witte. Začal dodávat císařské armádě zbraně a současně i poskytovat finanční půjčky. Z židovských obchodníků, kteří byli v Praze také silně zastoupeni, významného postavení dosáhl veronský rodák Jakob Baševi z Trojenberka, který byl za své služby císaři povýšen do šlechtického stavu. Shrneme-li si tedy všechny tyto informace, docházíme k tomu, že Bílou horu nelze v žádném případě považovat za nějaký těžký předěl v tom směru, že by v zahraničním obchodě nebo v obchodě celkově došlo k jeho úpadku. Spíše můžeme hovořit o kontinuitě, samozřejmě v jiných nových válečných podmínkách a samozřejmě často s jinými lidmi.